Jde o inscenaci Cesta, což je zase naše autorská inscenace, která je tentokrát určená dospívajícímu publiku. Možná někdy. Čímž my si plníme takový dlouhodobý přání vlastně uvíst v Draku nebo dostat na repertoár inscenaci, která je určená speciálně vlastně mladému publiku, 15letým studentům. Vypráví vlastně o tom, kdy je vlastně úplně legitimní na chvíli nesledovat žádný cíl, ale prostě se zastavit, nehledat něco, u čeho hledám primárně nějaký užitek, ale prostě mít ten čas jako poznat sám sebe, najít sám sebe, a to se samozřejmě dobře dělá někde venku, někde mimo ten běžný životní provoz. Je to trošku jako útěk od sebe, zároveň cesta k sobě, a vlastně to, co je pro nás důležité, je ten iniciační moment toho, že ty naše postavy se dostanou v nějakých mezních situacích, hraničních zážitků, ať už příjemných nebo nepříjemných, a ty je prostě nějakým způsobem proměňují a pomáhají vlastně poznat, co oni jsou a co chtějí.